Josef Kajetán Tyl zachycuje před 100 lety ve své divadelní hře Paličova dcera osudy českého venkovského a městského lidu. Předvádí nám tehdejší tvrdý život. Tvrdý, protože tak jej viděl on, chudý herec a dramatik, který se s kočovnou divadelní společností probíjel od štace ke štaci mezi svými. Jeho Valenta, žhář, hlavní postava Paličovy dcery, je otec, jenž pod neúprostným tlakem nemajetnosti, kterou si z velké části sám zavinil, vyžaduje neurvale od své dcery Rozárky, aby obětovala svou čest chamtivému koňskému handlíři. Handlíř sám je zatvrzelého srdce a podobně i ony osoby příběhu, které mají vytvořit dramatické napětí kolem hodné a vzorné Rozárky. Její závistivá sokyně Bětuška a neúprostná vdova Jedličková, matka krejčovského tovaryše Antonína, kterého Rozárka miluje. K nemazlivému tónu hry přiléhají rozhovory jednajících, které nemají přirozeně místy daleko od nezvyklých a snad i hrubozrných obratů. Odtud příčinná souvislost mezi dějem a dialogy. Souvislost, již musel libretista František Kožík vedle slovní zastaralosti a teatrálnosti vrátit při filmové úpravě především v úvahu. Zatímco správně přibližuje rozhovor plynulému novodobému typu výrazovému, ponechává je sytý a krevnatý tylovský tón pouze v místech osobitého slovního vtipu a u figurek komických, například u Martina, rozestavuje svou povahopisnou a dějovou adaptaci na základně poněkud větší. Nejenže žháře Valentu zjemňuje v citlivého stroskotance neodpírajícího zlému a jiným postavám, opakem k Tylově koncepci dodává happy-endovského charakteru, například koňský handlíř se ve filmu o Rozárku lásky plně nakonec postará, Bětuška odvolá svá jízlivá obvinění, Jedličková ji prosí za odpuštění. Ale též tak trochu ve smyslu amerikanizujícího chápání pozměňuje v poslední třetině děj přidáním soudního líčení. Je pak přesně znatelná hranice mezi myšlenkovým přínosem klasika Tyla českému filmu v prvé části a mezi konvenční, třeba z neprávě neodůvodněnou, filmovou nebytností v druhé části. Scénář Borského a Růžičky, popřávající rozvážně času hereckému gestu i slovu, dával přednost interiéru před volnou přírodou. Tato vlastnost postupu jednotlivých scén byla dána úmyslem, nebo údělem, režiséra Borského setrvávat při práci v ateliéru. Tím se stalo, že i když libretista se sebevíce snažil o filmovost, režie jsou odkázána na kulisy a na celkem omezený pohyb v uzavřeném prostoru, neubránila se, aby nestvořila divadlo. Nezáleží na tom, že filmové divadlo. Nehybně opatrnická kamera dojem zesilovala. Stejně tak ústroj představitelů až na Rozárku a jejího otce. Nerealisticky sváteční. Každý protiklad má svůj klad a ten budíž u takovéhoto režijního pojetí nalézán ve snaze režisérově najít styčná ohniska tvoření obou scénických výrazů, divadla a filmu, a využít jich pak ve prospěch filmu. Tento směr, ať již umyslný či nikoli, napověděný již u Borského Čekanek, vtiskuje celému slohu zvláštní nádech bezprostřednosti, vystupující naléhavě zejména v pasážích lirických. Nenaleznete v důsledku toho v českém filmovém vyjadřování jemnějších a tklivějších míst, než jsou zde. Zdá se, že lze se vší pravděpodobností tvrdit, že se nejedná o diletantství, nýbrž o skutečný experimentální úmysl. V hereckém projevu zaslouží si pozornosti Lída Bárová, jako Paličova dcera Rozárka, tichá, pokorná a chápající neštěstí, do něhož je postavena. Zdeněk Štěpánec jako její zoufalý otec, v podstatě citlivá bytost s nedostatkem vůle. Růžena Nasková v roli Rozárčiny tety, zdánlivě zatvrzelé, jejíž dobrota byla vybroušena životním utrpením. A František Smolík, tetin snoubenec z mládí, přinášející si i do zrale mužného věku chlapskou něhu a cit. Jaroslav Marvan ukazuje u koňaře Podleského jeho prospěchářskou tvář, nechává je nejeden rys nedokreslen. Karel Heger je ve svém hodném a sympatickém tovaryši Antonínovi poněkud neurčitý a rozpačitý. Zatímco Daria Hajská vytváří Rozárčinu sokyni Bětušku do sité až zemité podoby. Pozoruhodná je i Antonínova jemná matka v podání Marie Ptákové a komicky neohrabaný a zakřiknutý řezník Václava Trégla. I Salač, Nejedlý, Rozsíval, Kreutzmann a Hlavatý dovedli svým postavám dát, co jim patřilo. Hudba Otakara Jeremiáše je neodlučitelnou součástí vypravovaného, monumentalizující hrdinskost Rozárčinu a deptající mravní stránku jejího otce.
Dosud žádná hudba nebyla v českém filmu tak pravdivá, surově upřímná a demaskující. Fotografie Ferdinanda Pečenky pečlivá, jemná a vkusná. U zvukové stránky by se snad dala opravit chybná synchronizace hry houslí. Úhrnem je film Paličova dcera poctivým dílem. A třeba, že bude charakterizován jako dobrý lidový film, to jest film sympatické, řekněme líbivé srozumitelnosti, má přece určité znaky, pro něž si obhájí své platné místo ve vývoji českého filmu.